ještě v probíhající páté sérii vládne průběžnému pořadí. Tohle je startovní listina závodu mužů na 400 metrů. Tam nechybí Pavel Maslák, český rekordman. Letos v hale 45-47. Pavel Maslák má osobní rekord 44,79 sekundy a tím je vůbec nejlepším v tomto ohledu z celého startovního pole. Mateo Ružič nastupuje ve druhé dráze, ve trojce Dwayne Cowan z Velké Británie. Letos 45-68, stejně jako v loňské sezóně, se dostal pod 640 sekund. Ve čtyřce poběží jihoafričan Nene Zakity. No a to nejlepší přichází pro českého fanouška v dráze číslo 5, Pavel Maslák. Český rekordman, trojnásobný halový šampion. No a zde je Blake Leeper, reprezentant Spojených států amerických, který nastupuje co by handicapovaný sportovec. Obě končetiny kolem dolů, tedy tomuto závodníkovi v dráze číslo 6 chybějí. Blake Leeper si letos vylepšil osobní rekord na 45.05. Po jeho pravici poběží Patrick Shorm, česká dvojka v této disciplíně. No a konečně nejblíže divákům v dráze číslo 8 Ricardo dos Santos. To je reprezentant Puerto Rica. Zakity Nene, to je jihoafričan, kterému bylo letos teprve 20 let. 2. dubna oslavil 20. narozeniny. Pavel Maslák patří nejenom k nejúspěšnějším a nejlepším závodníkům, ale také k těm nejstarším v tomto závodě. Od druhé dráhy Ružič, Cowan, Nene, Maslák, Leeper, Shorm, dos Santos. Letos jsme už opakovaně v seriálu Diamantové ligy viděli závody s výkony pod 44 sekund. Pod tuto magickou hranici se dostali Steven Gardiner a znovu tedy Gardiner s Baham 43.87 a poté 43.99. Pavel Maslák vystartoval výborně, běží skvěle v dráze číslo 5. Pavel Maslák, to je národní rekordman, 44.79. Je to právě výkon ze zmiňovaného mítinku v Doha. Ovšem už z roku 2014. To byla další zlatá sezóna v podání Pavla Masláka. Ovšem Memorial Josefa odložila, ovládl loni Luka Janežič výkonem 45-23 a to je dosud platný rekord tohoto mítinku. No a my můžeme sledovat fantastický výkon muže v dráze číslo 6 a tím je Blake Leeper, 44-44, magické číslo. To je výkon a údaj, který svítí na monitoru. Je to zatím neoficiální výkon. No. Měl by to být i nejlepší světový výkon handicapovaných sportovců. Leeper teď přebírá gratulace od Kouvexe a Krausera, to znamená úspěšných koulařů, a také od Miroslava Ševčíka, který ho přilákal, přivábil na tento ikonický meeting. Je to fantastická skladba amerických sportovců, ke kterým se přidává Pavel Maslák. Výkon českého rekordmana je 45,73 setin sekundy. Nejúspěšnější, nejrychlejší čtyřstovka podání Pavla Masláka v této sezóně. Blake Leeper byl ovšem rychlejší, nakonec je to 44-42. Osobní rekord a také rekord tohoto mítinku.
Stejně jako Pavel Maslák si také v pořadí čtvrtý Patrik Šorm vylepšil letošní maximum na 46.23. Mezi české reprezentanty se na třetí pozici ještě vklínil Dwayne Cowan. Blake Leeper zvítězil v závodě na 400 metrů mužů v čase 44,42.